Milost našeho Pána Ježíše Krista je s vámi se všemi. Tak princezny a princové, všechny vás tady vítám v našem krásném kostele svatého Václava, na místě, kde také podle tradice se narodila svatá Zdislava, patronka rodin, také ochránkyně dětí. Vítám zde také vás, rodiče, těchto dětí, vás, babičky, dědečky a všechny, kteří jste doprovodili a doprovázíte tyto děti sem do našeho farního kostela, také které doprovázíte jejich životem. Dnešní den je takovou slavností a má být slavností, kdy se zvláštním způsobem dotýká Bůh duše člověka a zvláště těchto malých dětí. I když si to nechceme připustit, máme rádi jistoty, ne? Ale žijeme ve světě v velkým nejistotě. Stačí, aby někdo dotřel knoflíkem, vypne proud a naše civilizace je okamžitě na hromě. Tak jsme lehce zranitelní. A dnes chceme pokorně prosit Pána Boha, aby tyto děti prožili krásný a šťastný život. Aby opravdu Bůh byl s nimi. Dnes si také chceme uvědomit, že možná na světě třeba i nejsou děti, které se mají tak dobře a šťastně, jako se máte vy, nebo jsem se měl já, když jsem byl malý, nebo vaši rodiče. Jsou i děti, které třeba dnes někde v Africe, v Indii, prostě se dobře nemají. A dnes také na ně chceme vzpomenout a zároveň vyjádřit Bohu svoji vděčnost. Ráno jsem ještě nějak zprovozňoval ve farním centru, mi tam nefungovala pípa. To je důležitý pro tatínky, aby to fungovalo a měli se během vše na co těšit. A tak jsme si s tím tatínkem, který mi si pomal, říkali, no to tak uteklo. Ta naše dcerka už je velká. Říkám, no vidíš, já jsem nedávno některé děti křtil. A teď tady oni stojí, dívají se na mě, povídají a poslouchají. A teď jsou to ne malé děti, ale velké děti. A pak jsem to zakončil slovinou, neboj, bude už. Chvilku budeš vystat svatba. Říkám, no to uteče. Na těch dětech opravdu člověk vidí, jak stárne. A tak je, máme čas, který nám je dán. My starší se také rádi vzpomínáme na své dětství. My se také přejeme, aby tyto děti už jednou budou vzpomínat na své rodiče, na svou babičku, dědečka. Třeba si vzpomenou také na tento okamžik, kdy zde v kostele prožívali něco krásného, úžasného, kdy prožívali, že Bůh je vám opravdu rád. Na začátku této vše svaté je důležité, abychom také naslouchali tomuto místu. Ten kostel je takový morarit, kde čím je zvláštní ten kostel. Mnoha věcí, ale je zvláštní tím, že je denně otevřen. Když tady krade se, pane faráře, já to se nebojíte, bojím se. Ale kdyby ho zamčel, tak se nikdo se nedostane. Jedna dva hodná paní, vždycky jenom přijde, kostel otevře, večera se zamče, na noc je zamčený, ale přes den otevře. Ten kostel tady celou dobu, když tady třeba nikdo není, je sám. A ticho je zajímavá věc. Se někdy ticha bojíme, protože člověk musí se rádio a televizi. Ale ticho je úžasná věc, protože to ticho nechává promluvit naši duši. A v té duši, tam někde dole, nebo nahoře, pravo vlevo, každopádně v té naší duši, slova neřekl, v našem srdci, je schovaný Bůh. A Bůh také nyní nám má promluvit tichu této chvíli. Vyznat své viny.
vyznávám se všemohoucímu a vám všem, že často přeším myšlení, slovy, skutky a nekonám, co mám. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím a Božího Pána, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám naše hříchy a doveď nás do života věčného. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Sláva na výsostné Bohu. Poznají pak všechny polní stromy, že já jsem Hospodin.
Ponižuji strom vysoký, povyšuji strom nízký, dávám uschnout stromu zelenému, vypučet stromu suchému. Já, Hospodin, jsem to řekl a učinil. Slyšeli jsme slovo Boží. Pak se ukáže zraný plod, hned
člověk vezme srp, protože nastal již hněv. A pak řekl, čemu přirovnáme Boží království, nebo jakým podobenstvím bychom ho znázornili. Jako zrn, když se zasévá do země menší než všechna semena na zemi, takže zase to vzejde a přerůstá všechny jiné zahradní rostliny. Vyžene tak velké větve, že ptáci mohou hnízdit v jeho stí. A mnoha takovými podobenstvími jim hlásal Boží slovo. Jak to mohli pochopit. Bez podobenství k ním Ježíš nemluvil. Ale když byl se svými učeníky sám, všechno jim vysvětloval. Slyšeli jsme slovo Boží. Můžeme se usadit. Chce se ptát dětí, jestli se bojí, jsou nervózní, neříkali, že jsou, že se bojí, říkám, ale vy tam jenom takhle sedět, ale co já chudám, já tady mám něco říkat, něco tady mám mluvit před celým kostelem. Tak se mi uvědnil, říká, to máte pravdu, pane faráři, vy tam jenom tak sedět, ale ty příjmy ještě mám, musíme tady něco přečíst. A jeho mi říká, Lucka, myslím, já jenom s vámi ti radši. Já se přiznám, že jsem se to kázání s vámi ti nenaučil. A já jsem takový zajímavý zážitek. Přišel mě dopis. Dopis se napsán odesílatel brněnské biskupství. Tak ty, co mě píšu, co bude? Tak jsem to otevřel a tam je dopis pana biskupa pro vás, pro rodiče a pro děti. Takže já bych si dovolil ten jeho dopis, který je určený vám, rodiče a vám, děti, lidí, řeči. To je to tak, jak se čte něco z nový, má trošku nuda, ale stojí za to, v tom dopise od pana biskupa trošku najít a myšlenek. Takže tento dopis nyní přečtu, to vám píšlo pan biskup, to už je něco. A vám děcka. Už se vám stalo, pan biskup poslal dopis? No, tak dneska vám ho poslal. Milí rodiče, sestry a bratři, milé děti, na konci školního roku je vhodná příležitost poděkovat Pánu za děti, které svěřili právě do vaší péče. Můžeme poděkovat za učitele, kteří usilují o jejich výchovu, včetně obětavých katechetů a obětavých kněží. Když apoštolové poslali maminky s dětmi pryč, aby Ježíše neobtěžovali, tak jim napovědí řekl, nechte malé děti přijít ke mně, neboť takový patří Boží království. Mezi maličké zajisté patří nejen 9leté děti, ale třeba i 19leté. Ježíš se raduje z blízkosti všech, všichni jsme Boží děti. A rodiče mají důležitý úkol. Mají pro ně prosit Pána Boha o pomoc při výchově svých dětí a umožnit, aby Pán Ježíš mohl jejich rodině konat své požehnané dílo. Na prvním místě je třeba upozornit na seznamování s pravdami naší víry, třeba při výuce náboženství, při poznávání základů naší křesťanské kultury. Je to nesmírně důležité, že nedůvěra církvi je v naší české společnosti způsobena především velkou neznalostí základních informací o Bohu a o církvi, která někdy překvapí i u lidí vzdělaných. Mladí lidé by se měli dovídat o smyslu životu. Měli by něco vidět o Boží lásce, která v Kristu přišla tento svět. Měli by nějaký vidět pozor tohoto světa, která můžeme s Boží pomocí překonat. Máme také vidět o následování dobrého pastýře našeho Pána Ježíše Krista. Při hodinách náboženství se děti a mládež seznamují nejen s pravdami víry, ale také se svými spolužáky, kamarády, kteří také sdílejí víru. Ní také spolu vytváří společenství, které je tvojí život, zakotven v
zakotvení v důležité, zvláště v době uspívat. Náš Pán Ježíš Kristus řekl, nejsou dva nebo tři zhromáždění ve jménu mé, tam jsem já a to třetí. Církev, farnost je společenství. My všichni se společně učíme, pomáhat jeden druhému. Učíme se naslouchat jeden druhému. Učíme se vytvářet přátelské vztahy. Učíme se společně směřovat do Božího království. Proto je užitečné navázat na školní rok vhodným prázdninovým setkáním, například křesťanským táborem či kalotkou, kde je možné sdílet svůj víru také s druhými křesťany. Seznamování s životem církve a prožívání společenství by také mělo vypustit pravidelnou účast na mši svaté. Proč? Při mši svaté na přece sám Pán Ježíš nabízí sebe a říká, nebudete jíst tělo Syna člověka a pít jeho krev, nebudete mít svůj život. A pak Ježíš říká, mé tělo je pravý a má krev pravý nápoj. Není proto správné připravit dítě na první svaté přijímání a pak dopustit, aby se s Pánem Ježíšem už nikdy nesetkával. Při každé mši svaté přece nasloucháme také Božímu slovu. Můžeme přijímat Pána Ježíše v Eucharistii, ve svatém přijímání. Také potřebujeme pro své životy požehnání. Vždyť cesta následování dobrého pastýře Krista nás má dovést do Božího království. A pan biskup dál pokračuje. Vážení rodiče, víte, že duchovní život každého dítěte začíná právě v rodině, třeba modlitbou a způsobem života rodičů. Proto je důležitý dávat dobrý příklad svým dětem a vnímat, že kladete důraz na hodnoty, které jsou pro vás důležité. Církev od rodičů také očekává, že budou ve svých dětech upevňovat vztah k Bohu a nedají ničemu přednost před nabídkou našeho Pána. Ježíš přece řekl, dejte nejprve Boží království a ostatní vám bude přidáno. Všechny kroužky, různé aktivity, sport a další mohou být krásné a užitečné. Ale ne na první místě. Pokud nějaké dítě třeba doma řekne, že je to v postele náboženství nebaví, tak i vy, rodiče, udělejte všechno pro to, aby je to bavilo, zajímalo, obohacovalo, aby jim to přinášelo naději a radost. Přece není správné mít podroky počítačů a televize. Ty nás přece nedovedou po naší smrti do Božího království. A víte, že dítě vycítí, zda rodiče žijí tím, co také říkají. Za to nejsou je prázdná slova. A pan biskup na konci píše, Bůh a to všechny stojí za vámi a také vám žehná. Tak tolik biskup našeho pana biskupa. Co na to říkáte, děcka? Se stoupnu tady sem, ať na vás vidí. Bylo tam něco, co vás zaujalo? No, mě tam zaujalo spoustu věcí. Já bych připomněl jenom jednu věc. Někdy se stane, že my si zúžíme tu naši křesťanskou víru a tradici, která tady v Čechách je přes 1000 let, takhle si to zúžíme. Když člověk jede autem 200 a víc, tak už nevidí nic okolo, viděl vedle před sebe, že všechno vedle kvítá kolem něho. Někdy zúžíme na křesťanství, které je plné povinností. Je, to musí vydržet všechno. Je, ještě ty přikázání od toho. No, teda. Ale přece víra není jen o nějaké moralizování, o tom, co musím, nesmím a když to nebudu dělat, tak to už zapuší a pan tě ukáže. Přece víra je pozvání k životu, aby jsme ho dobře prožili. Aby jsme ho prožili šťastně.
Máte tady, milé děti, své rodiče. Já jsem to pochopil, až jsem dostavit to, možná už chápete mnozí a mnozí to pochopíte třeba i později. Vaši rodiče by udělali naprosto všechno pro to, abyste byli šťastní. Mělo by to tak být, ne? Je to tak správně. Rodiče, které mají povinnost vybrát své děti, by měli udělat všechno pro to, aby ty děti byly šťastné. Ty rodiče dělají, co můžou. Minimálně aspoň to, že se snaží, aby neměli co jíst a žili někde prostě v domečku, v bytě někde, aby jsme prostě mohli nějak fungovat, aby jsme nestrádali, aby jsme měli se dobře. A ty rodiče jsou ochotní pro to chodit do práce, prostě dřív někde. A všechno to dělají pro z lásky k vám dětem. A kdybyste třeba onemocněli, nedej vám, tak ty rodiče bez váhání prostě obětují všechno, co mají, aby vám pomohli. Abyste žili šťastně. To je projev ohromné lásky, kterou vám dává. A přesto ta jejich láska je v porovnání s láskou Pána Boha podstatně menší. To je neuvěřitelné. Že ta Boží láska je daleko silnější ještě než láska rodičů ke svým dětem. Kdy jim nám ukazuje že opravdu nás má nesmírá. A my nesmíme zkoušit jen tu víru na ty povinnosti, ale musíme na prvním místě myslet na jednu věc, že Bůh nás má opravdu rád. Že přesto, že jsme smrtelní, že uvědomujeme časem, rosteme, vidíme kolem sebe prostě spoustu neštěstí. Když člověk pustí zprávy, tak to je jedna katastrofa na to. Když ještě do toho člověk vidí, že jsou na této planetě s námi lidé, kteří mají cíl života, udělat všechno pro to, aby nás zahubili. Mají to prostě v hlavě a blbě pomotem. A my nechcou naše štěstí, chtějí dokonce naši smrt. Jenom si člověk uvědomuje, že opravdu křehce čas. Musíme děkovat za to, kde žijeme v krásné zemi, s krásnou přírodou, za to, že jsme šťastní. A zvědomí toho, že přesto, že jsme smrtelní a křehcí, tak Ježíš má lásky k nám. Odpouští naše chyby a říká nám, nebojte se, nebojte se, já vás mám rád. Až prožijete ten krásný život, tak vás zvu k sobě do mě. To je něco. I když ten život pokluje, se jsme se tady dneska sešli a každý už si bude dělat svou cestu, tak bych byl velice rád, abyste na to nezapomněli. Kdyby někdo řekl, pane Práky, co si z toho svatého přijímání máme pamatovat? Jsme měli ty krásné šaty a děkujeme a rodina se sešla. Tak bylo velice skromně řeknu. Máte, že jako DVDčko a ty fotky, DVDčko bude. Tak si zapamatujte jednu věc a to nikdy nezapomeňte. Ježíš mě, to si může říct každý z vás, mě má rád. I kdyby bylo nejhůř, kdyby nevím, co se stalo, tak jsme pozváni do Božího království. Žijeme v hlavě, máme všeho, máme co chceme v této části světa, Evropy. Většina z vás má doma auto, má spoustu hraček, mají tablet a počítač a mobil. Je to tak? To vidíte, kdy řeklo, nemůj se, ani mi se mi nespojí. Teď jsem tak přemýšlel, že vlastně nemám špatně motorku, mám žlutý auto, felničku, jazyčka. Jsem ti nemám špatně. Ale jsem si to uvědomil. Den mi za to děkuji. Pojedeme bez jimi na zbazení. Potom kolem se těším. Máme za co děkuji. Žijeme v zemi, která je překrásná. Zdravá. Máme všeho hojnost. A vy, rodiče, si to považují. Tyto děti, krásné děti, zdravé děti. Máte z nich určitě radost a když třeba nebudou mít sami jedničky a budou
bylo vysvědčené tím, jak nebo se dělá toho přísného plána, nebo maminka, tak tady jsou pochopitelné. Umějte pochovat a žijte život. A to já chci přát. Žijte život šťastný. Protože opravdu žijeme v zemi hojností. A také za to dnes děkujeme, proto tady jsme, my tady nejsme v tom kostele, jakože nemáme co dělat. My tady jsme proto, že Pánu chceme poděkovat. Že jsme zdraví, že máme rodiče, že máme babičku, dědečka, třeba sourozence, že máme dobré životy, si zemusili do školy a to třeba nebavili. Ale spoustu věcí, z kterých pro člověk upřímně může být radost. A dnes také vy rodiče, děkujete za své děti a dnes tady si prožíváme krásnou chvíli. Když vidím ty princezny, ti tatínci, kdy už si říkají, no, je to ještě moje dceruška, tak prostě já mám přijde nějaký koronek a řekne, teď tatínku, já si uberu a ten tatínek, když to vidí na těch svatbách, tady kudák sedí, ten tatínek, tečou mu slzy, teď ta jeho dcerka milovaná, tady nějaký kluk si ubere, někde na konec světa a tatínek už zůstane o stolu. Ale mějte se rádi, vám přeju, mějte šťastné životy a přeji vám, aby jste opravdu hodně děkovali vám za dar života, abyste nikdy nezapomněli, že nás Pán Ježíš má opravdu rád. Jsou lidé, kteří o tom pochybují. A to je důvodem toho, že my máme svobodu, můžeme se rozhodnout, být rádi Pán Ježíš, že nemusíme být rádi, můžeme ignorovat, můžeme, co chceme. A to je projev jeho velké lásky. Já se toho nechci nutit. Je to moje věc. Já tě nebudu nutit, mě být rád. Nebudu tě nutit do ničeho. Dělej si, co chceš. Žij šťastně. Já tě zvu na konci tvého života ke mně domů. Můžeš to přijmout? Nemusíš. Je to tvoje volba. A nikdy nezapomeňte, že vás opravdu Pán Ježíš má rád. A víte, proč existuje věčnost? To znamená, věříme, že ostatně nekonečnost vesmíru nás obohacuje, vlastně musí dělat sám, tak ten Pán musí být nějak pohrom. Tak někdy říká, víš, proč je věčnost? Aby jsme si dopověděli to, co jsme si nestihli říct za život. Tak věčnost je proto, aby pan Pán nemusel dlouho mluvit, a dopovídali jsme si to jednou až na věčnost. Amen. Proto se vás ptá, chcete žít ve svobodě dětí Boží a
zříkáte se proti zla a násilí. Ano. Chcete, aby vás nic zlého nikde ovládlo a zříkáte se proto všeho, co kezovládká? Zříkáte se tedy ducha zla a všeho, co působí a čím se pyšní? Ano. Ve živé víry se nemůžeme líbit Bohu, proto se dá každý z vás. Věříte Boha Otce všemohoucího stvořitele nebe i země? Věříte. Věříte v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, že se narodil z Marie Panny, pokřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí u pravici Otcově? Věří Ducha Svatého, svatou církev obecnou společenství svatých, odpuštění hříchů, zkříšení těla a život věčný? Tak, tak dětská se co mě jsme tady krušili. My jsme měli zapálit ty svíčky, by na to věřili. Tak poprosím jeho muzika, máme zapálit. Musíme nějaké přepracovat. Chceme nějaké hlubou pouť, vrátě obsy na sluníčku. Křesní svíce, to je vlastně památka, když se před těmi 9 lety byly pokřtění. Tak jak to máte zapáleno, zapálte těm dětem za dusy, tak za vámi. A Adelko, tamhle smolka. Ale opatr, jak se říká, se mu vlastní čutám, asi bude jasný šekle, bude to staré hruště, utíkáme vlastníčky a bude hory. Tak, zapálte si ty svíčky. Rovně tu svíčku, či to je rovně, rovně, rovně. Pak je u sousedky si zapálit svou svíčku. Děkujeme ti, Pane Ježíši, za tento slavnostní den, kdy tě poprvé přijímáme.
přijmeme do svého srdce ve svátosti tvého těla a krve a prosíme, ať tě rádi a často přijímáme. Prosíme tě, myslíš nás, se mnou dvojka. Prosíme tě, pane, za rodiče, kteří nám dali život a rodinu, ve které vyrůstáme, aby jsme se vždy měli navzájem rádi. Prosíme tě, myslíš nás. Prosíme tě, myslíš nás. Prosíme tě také za našeho otce Tomáše. Dej mu hojnost darů Ducha Svatého a milost jednou sloužit u tvého nebeského oltáře ve tvém království. Prosíme tě, myslíš nás. Prosíme tě, slečno. Pojď, slečno. Prosíme tě, pane Ježíši, také za naši pánost, abychom si věděli, že tvoříme rodinu dětí Boží. Prosíme tě, slečno. Prosíme tě. Prosíme tě za náš národ, aby hledal plnost života v živé víře a duchovních hodnotách. Prosíme tě. Prosíme tě také, pane, za všechny hladovící, trpící, smutné a opuštěné děti na celém světě. Tak Honzíku, pojď už zachyčit dám. Prosíme tě za nás, za všechny, až v poslední chvíli života získáme potřebné milosti na cestu do tvého nebeského království. Prosíme tě. Prosíme tě za naše zemřelé příbuzné, aby na věky prožívali společenství s tebou v nebi. Nebeský Otče, vyslyš, prosíme, tyto naše pokorné prosby a dej nám, ať prožíváme svůj život v poslušnosti hlasu Ducha Svatého a věrné následování Krista našeho Pána. Amen. Zkušná s pomíčkama. Kdo ponesí ty dary? Kdy nese? Kdo nese dary? Ty? A kdo ještě? Kdo ještě jsme říkali? Vy dva, že? Tak, budete tam?
Vítáme se na tři sestry, aby se má i vaše obvědí zajímala. Přinášíme Bože chléb a živí nás jeho pokrm. A ve svátosti jsou znamení naší vnitřní pokrm. Kde jak nám tento zdroj života nikdy nechybí. To prosíme skrze Krista našeho Pána. Amen. Prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů.
je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Symboly také to naše propojení, to propojíme, uzavřeme takhle. A také v této víře se pomodlíme v nás, to Pán Ježíš naučí. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Thank you.
osvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě. Nebo ti žiješ a kraluješ na věky věků. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Tak pokoj vám, děti. Tak, teď zase půjdete spát, když si sednu na svá místa. Jdete tam dopředu, si kleknou. Jo?
Kristovu a krev Kristova. Kristo Kristo. Kristo Kristo.
Modleme se. Zvaz nás, dobrý Bože, k hostině, která je obrazem jednoty nás křesťanů. Dobrý večer, spojení s Kristem, dej, ať působením této svátosti rosteme a upevňuje se také naše jednota v církvi. O to prosíme skrze Krista, našeho Pána. Amen. Můžeme se posadit. Neděli se musí přečíst program na další týden, co bude. Takže si dovolím přečíst program, takzvané pohlášku. Za to vše byla samozřejmě za děti, které poprvé šli přijímány, za jejich rodiče, takže za vás, za jaké kmotry, jejich rodiny. Připomínám, že zítra pondělí je pohlub Jeruzalém, pak úterý bude nic, já jinak pondělí, úterý, středo poledne, akademické sokaře od pana Oliby, už se bude podlívat do sádry na poslední, předposlední fáze lidí úrodu socha svaté Zdislavy, která bude zdobit naše krásné náměstí. A také od památky tam bude připomínat, to důležité, že také tady se rodí lidé úžasný, svatý a krásný. No, protože památky pořád ve výstavu, takže teď tento týden by se měla dělat každá se těším o tam hlavičku kolem toho, až budeme sedět a budeme se kochat prostě místem požehnání, které také je rodiště svaté Zdislavy. Ještě se něco děje, pozor, bude něco říkat. Kdo bude mluvit? Tak, mluvit. Teda, jste borci. Tak to máte pro mě. Jaká klobáska tam je, vy jste teda borci. Tak děkuju moc, tak jste moc hodní. Tak si to hned rozděláme na té faře. Uděláme, co tam je. A dvě květiny dostanu takhle. No teda, jedna tady sepříženo a tady něco. Budete něco říkat? Vy se taky borci. V podstatě říkáte to, co říkali oni, že? Tak já vám děkuji, takový tak jste moc hodní, nádherné květiny. Já bych také rád poděkoval samozřejmě za vás, za děti, vašim rodičům, že se to se děti. Za to, že vás vychovávají, za to, že vás mají rádi, že se vás starají. Protože dnes mít děti v dnešní době a mít jich třeba víc než jedno, to je obdivuhodné. A já bych za vás, děti, rád poděkoval opravdu vašim rodičům, protože vás mají rádi a snaží se vás být rádi. A nikdy nezapomeňte, když to třeba někde taky vypadá, nebo o tom někdy můžete pochybovat, tak jak někdy pochybujeme o Pánu. Takže opravdu Pán Ježíš nás má rád a opravdu vás vaše rodiče mají rádi. Já vám za to děkuji za ty květiny, co jsem vám dělal. Víte, co je tady nechám v postele, tady Pánu Ježíšu děláme třeba radost. A já bych teda samozřejmě poděkoval za výzvu tady kostela, tady ženy, které tady chodí uvízet kostel, ten kostel se musí starat. Je tady mnoho lidí, kteří se o ten kostel starají, zdobí ho. Takže vám všem také děkuji, že jste krásně nazdobili náš kostel, že se o něj staráte. Také tady máme dnes scholu za to, že zpívali, bych chtěl poděkovat. Je tady pan Varaník, tady má syna, takže byl v lavici, jak jste si všimli. Tak se to dneska užívá, protože měl vlastně po volnou neděli musel pracovat. Že ty varhany jako je jako kdyby fuška. Já jsem jednou byl na mši, kde jsem byl u pana Varaníka a jiný pan farář sloužil. A ten pan Varaník byl jiný. Úplně jako Karolek to prožívá, všechno je náročné se soustředit, takže dnes si to Petr tady užívá. Tak díky za tu službu. A dnes ho zastoupil jeho synovec Ondra, tak také přejeme ke studiu. Někému přijete někam do světa, bude vyhlasný pak muzikant a si bude studovat v Paříži nebo bude a někde ve světě. Vlastně. Tak mu přejeme hodně úspěchu. A vás všechny bych nyní rád pozval jménem rodičů, jménem naší farnosti, mši svaté na faru, na faře, to víte, kde je fara? Jedna všem říká, pane faráře, vy budete na faru, někde tu faru máme. Když bych si farmu měl představit,
Tak ta fara je tady ten dům, který postavený před kůci a tady stojí asi 500 let, tak je tady pod kostelem. A tam je takové farní centrum, jak jsem říkal za ní tatínkem, jsme teda načali ten soudek toho piva. Jsme všichni vyprahli a těšíme se na občerstvení, takže jsou tam nějaké koláče, je tam nějaké občerstvení, takže tam jste všichni, kdo tady jste zváni, budeme s tou činkat, až přijdete, nějaké bramonky nám jsou a tak dále. A mezi tím, co se budete občerstvovat, tak je ve společné ocení. Takže potom na faře to nás tady zorganizuje, dělá paní fotografka Hráčová, tak jdeme. Jste to řekl špatně? Dobře. Teď se si vybavil, jestli jste připoznal s tím senátorem. A to je jedno. Tak uděláme si všichni fotky rodinné, to znamená vy, rodiče, sourozenci, já. A teď bychom to pak zakončili po požehnání společnou fotkou. A ta společná fotka bude teď tady dřevě. Takže já vám udělím požehnání a rozloučíme se. Dáme to ocení. Všichni přijďte na faru a nezapomeňte, kolik hodin odpoledne? Jeden na to jsme schopni 4. Tak nezapomeňte rodičů pak pomoct nárobím a tak dále, i když dneska možná nemusíte, protože dneska, nebo kdyby všechno se točí kolem vás, tak si to užijte. No a už teď měli to těch tatínků, jak tady budou té lavici, prostě, až přijdete jako nevěsty a tatínci, těch 10, 15 let, tady budou kuráci plakat, nejako všichni, prostě nevěsty. Tak to prostě je. A tyto požehnání, Pán s vámi, poženej vám s vaše rodina přímo svaté Zvyslavy, všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý, jděte ve jménu Páně. Tak, děti, pojďte, tady se zřejmě. Jo, ještě svíčky, budou potřeba vyhlo mikrofona do svíčky. Tak, budeme vás tady řešit. Tamto bránou, tam, budeme tamto bránou. Tak, uděláme kuku tady nebo tam. Zana, pojďte tady sem ještě. Pojď si dopředu, holky dozadu. Velký holky vedle mě, menší jako kdyby. Menší na kráv.